Ve čtvrtek 15. října si připravili děti z mateřské školy ve Vícemilicích společně s učitelkami a rodiči tradiční dýňobraní. Ve večerních hodinách přivítali děti na zahradě strašáci z dýní, které vyrobili společně s rodiči a zde je umístili. Každý strašáček měl i svoji jmenovku. I když v tento den počasí vůbec nepřálo, děti prošly za asistence rodičů strašidelnou cestu plnou soutěží. Putování začalo tentokrát oproti minulým letům v prostorách třídy mateřské školy přes chodbu na zahradu do pohádkové chaloupky. Zde na soutěžící čekala sladká odměna za splněné úkoly. Protože soutěž doprovázel drobný déšť, na zahřátí byl přichystán teplý čaj a káva. Závěrem se všichni loučili se školou a rozářenými strašidly v zahradě.